Pane, když tak k tobě v tuhle chvíli přicházíme a chceme se nechat oslovit tvým duchem, prosíme, stiž nás. Prosím tě i za sebe, abys mě taky stišil a naplnil svým duchem, abych kázal to, co ty chceš. A aby to mohlo být povzbuzením pro každého, kdo bude poslouchat. Děkuji ti za to. V jménu Pána Ježíše, náš Otče. Amen. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Tomu, kdo vítězí, dám jíst ze stromu života, který je v Božím ráji. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Kdo vítězí, tomu druhá smrt neublíží. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Tomu, kdo vítězí, dám skrytou manu a dám mu bílý kamének a na tom kaménku napsané nové jméno, které nezná nikdo než ten, kdo je dostává. Kdo vítězí a zachovává moje skutky až do konce, tomu dám vládu nad národy. Bude je pást železnou berlou a bude rozbíjený jako hliněné nádobí, jak jsem to i já přijal od svého otce. Kdo vítězí, takto se bude oblékat do bílých šatů a jeho jméno nevymážu z knihy života. Nýbrž vyznám je před svým otcem a před jeho anděli. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Přijdu brzy, drž pevně, co máš, aby ti nikdo nevzal věnec vítěze. Kdo vítězí, toho učiním sloupem ve svatyni svého Boha a již nikdy nevyjde ven. Kdo vítězí, tomu dám usednout se mnou na můj trůn, jako i já jsem zvítězil a usedl se svým otcem na jeho trůn. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Bratři a sestry, chci vás přivítat u dalšího kázání. A ani nevím, jak ho vlastně pojmenovat. Možná vítěz? Podle těch úvodních textů, které jsem četl z 2. a 3. kapitoly knihy Zjevení, vždycky v závěrečné pasáži v tom poselství ke sborům, by se právě tento název k dnešnímu kázání hodil. Vítěz. Všimněte si, že všechno ta zaslíbení, která tam Pán Bůh, Pán Ježíš Kristus skrze Jana posílá a zaslibuje, tak říká, patří těm, kdo vítězí. Kdo vítězí. Jak jsi na tom dneska? Cítíš se jako vítěz? Vítězíš ve svém životě? Vítězil jsi tento týden? Nebo se počítáš spíš mezi ty poražené? Musím říct, že dnešní týden byl pro mě docela náročný, zvlášť v souvislosti s tím, že v pátek rozjíždíme projekt. Tento pátek, když natáčím kázání, rozjíždíme nový projekt na YouTube. A viděl jste mě dopředu, že to bude náročné, protože ten zlý nikdy nespí. A opravdu se tak stalo. A v těch bojích, které probíhaly tento týden, jsem si sám musel položit otázku, jestli jsi vítěz, anebo se chováš jako poražený. A já bych dnes spolu s vámi chtěl mluvit o tématu zkoušek. V čem vlastně máme být vítězní? Co musíme překonat? Co se nám to vlastně staví do cesty a proč? A tak vás chci pozvat do 1. kapitoly Jakubova listu. Jakub, 1. kapitola. A v Jakubovi 1. kapitole tam budeme číst 12. verš. Jakub 1:12. Blahoslavený muž, který snáší zkoušku, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jejž Pán zaslíbil těm, kdo ho milují.
Už jste někdy prosili Pána Boha o požehnání, o to, aby vás vedl ve vašich životech, aby vám požehnal, aby požehnal druhým lidem. A už jste někdy modlil o to, aby ti Pán Bůh dal ty správné zkoušky do cesty? Kdo z vás má rád zkoušky? A kdo z vás by rád přijal požehnání? Zvláštní na tomto hlubokém textu z Jakubova listu je, že on tyto dvě věci spojuje dohromady, protože říká blahoslavený, tedy požehnaný muž nebo žena, která snáší zkoušku. Takže pokud chceš požehnání, ale úplně nemáš rád zkoušky a divil bych se, kdyby jsi je rád měl, tak tady je potom nějaký nesoulad, protože blahoslavenství tady přichází skrze zkoušku. Ale nevím, kolik z nás se kdy cítilo požehnaných zkouškou. Většinou jsme vnímali zkoušku jako prokletí. Jako boží trest. Často jsme vnímali zkoušku jako naši vlastní chybu. Aha, mohlo to tak být. Ale požehnání. Co rozhoduje o tom, že zkouška bude požehnáním nebo prokletím? A když se bavíme o zkoušce, to řecké slovo peirazo znamená buď zkouška nebo pokušení. To je to samé. Ano, my to rozlišujeme. Neuvoď nás do pokušení, to znamená taky neuvoď nás do zkoušky. A zkoušet znamená pokoušet a pokoušet znamená zkoušet. A tak už jsi někdy řekl, jsem požehnání tohle zkouškou, to je super. Pane Bože, modlil jsem se o požehnání, ty jsi mi dal tuto zkoušku a já ti za to děkuju. Jo, tak to nevím. To nevím. A víte, i v téhle složité době jsem přesvědčený, že mnoho z nás prochází zkouškou. Protože se zhoršuje ekonomická situace, mnoho lidí třeba ztratilo práci. Nebo mnoho lidí bylo zvyklí si nějak přivydělávat a nemůžou, protože jsou uzavřené některé možnosti. Nebo je to zkouška v tom ohledu, že jsou děti doma, pořád nechodí do školy. A z toho vyvstávají nové a nové problémy a nové povinnosti. A někdy třeba vztahy můžou být napjaté. Těch zkoušek v dnešní době nových výzev, které jsme ještě před rokem nečekali, je určitě spousta. A tak otázka je, jestli ty si říkáš, Pane Bože, děkuji ti za to. Jo, tahle zkouška, to je super. Schválně to trošku jaksi přetahuju, abychom si jenom uvědomili tady tu spojitost, kterou Jakub ve 12. verši 1. kapitoly dává dohromady. Blahoslavený muž, blahoslavená žena, která prochází zkouškou. A všimněme si, že je řečeno, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jejíž Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. A teďka si vzpomeňme, jsme četli v těch úvodních textech z 2. a 3. kapitoly Zjevení. Kdo vítězí, dostane věnec života. Kdo vítězí, dostane bílé roucho. Kdo vítězí. A vždycky zaslíbení pak následovalo tady tuto podmínku. Jestli ten, kdo vítězí, ten toto všechno obdrží. A Jakub následuje stejnou logiku. Přichází zkouška a ten, kdo se osvědčí, kdo vítězí, dostane věnec života. Jak tedy s těmi zkouškami? Zvláštní je, že v pokušeních ve zkouškách se nachází potenciál požehnání. A o tom, jestli bude zkouška požehnáním nebo prokletím, rozhoduje to, jak se k ní postavíme. Je to test. Ellen Whiteová napsala v časopise Review and Herald. Naše víra musí být zkoušena v tomto světě. Kristus zvítězil v náš prospěch a umožnil nám také zvítězit. Zde na zemi musíme snášet zkoušky a pokušení.
Souhlasíte? A pak, pokud budeme věrní, obdržíme korunu. Přesná logika Jakubova listu. Požehnaný je člověk, který snáší pokušení, nebo když je zkoušen, dostane korunu života. Tady cituje náš text 12. verš 1. kapitoly. A pokračuje. Budeme vystaveni různým pokušením, ale pokud se jim správně postavíme, zušlechtí nás a očistí, jako se čistí zlato v ohni. Přesto, když jsme vystaveni lákadlům světa, o nich jsme si mysleli, že jsou zlato, nakonec se ukáže, že jsou jen struskou. Náš vykupitel vidí naši situaci a radí všem, aby si koupili zlato pročištěné ohněm. Tím naráží na poselství do Laodicie ve 3. kapitole Zjevení. Což je pravá víra, pravá láska, milost, kterou nezničí zuřivé pokušení. Přátelé, my jsme si položili otázku, já jsem položil otázku, co o tom rozhoduje, jestli zkouška bude požehnáním nebo ne. A Ellen Whiteová píše, budeme vystaveni různým pokušením, ale, a teďka je tam podmínka, pokud se jim správně postavíme. Pokud co? Pokud se jim správně postavíme. Je to o přístupu. Jaký přístup máš ke zkouškám? Jak to vlastně vidíš? Pokud se jim správně postavíme, totiž říká, zušlechtí nás a očistí. Jako se čistí zlato v ohni. To je to požehnání. Chceš, aby tvůj charakter byl zušlechtěný Pánem Bohem? Můžeš očekávat zkoušku ve svém životě. Chceš mít čisté srdce a očištěný charakter, potom je možné, že přijde zkouška, protože pokud se jí správně postavíš, tak tě to očistí. Nevím, který typ studentů jste ve škole byli, ale nebo jste pořád, ale já jsem nebyl teda ten student, který by miloval zkoušky. Byli takoví šprty, kteří byli vždycky nabiflovaní a prostě pak se snažili předvést, co v těch písemkách dokážou všechno vysypat z hlavy a já jsem jim to přál, ale každopádně já jsem úplně nebyl jeden z těch šprtů. A tak jsem se víceméně vždycky obával zkoušek a vždycky jsem si oddechl, když odpadla třeba na poslední chvíli. A možná to vnímáte i tak ve svém životě. Když přijde nějaká zkouška do vašeho života, nějaký problém, prostě zase tady tahle blbost, zase mi někdo tady prostě, nevím, zastavil těsně přede mnou a já bych v tom autě mohl vybuchnout. Jo, proč prostě není ohleduplný? Proč ty křižovatky nevjede rychleji? Nebo zase se zapomněl klíče, nemůžu je najít. Zase ta osoba, která mi vždycky leze na nervy, mě někde tam popíchla a já prostě, pane Bože, proč? A můžeme někdy si stěžovat, pane Bože, proč musíme být tady uprostřed těch zkoušek? To nás nebaví a můžeme si stěžovat. Ale není to právě ten kontraproduktivní přístup? Modlil se za požehnání, Bůh ti dal do cesty zkoušku a teďka touží potom, abys ji správně pojmul, aby si k ní přistoupil se správným přístupem. Protože když to uděláš a když se v ní osvědčíš, když v ní obstojíš, budeš požehnaný. Budeš požehnaný. A ve 13. verši Jakubova listu 1. kapitoly můžeme číst následující slova. 13. verš. A nikdo, kdo je pokoušen, neříká, jsem pokoušen od Boha. Bůh nemůže být pokoušen ke zlému nebo zkoušen. A sám také nikoho nepokouší. Každý, kdo je pokoušen, je strháván a váben svou vlastní žádostivostí a tak dále. Ale to je potom téma ještě na další kázání. Bůh nás nepokouší, ale dovoluje, abychom pokušením procházeli. Proč? Není to nakonec to stejné, však když může zabránit pokušením, tak proč to neudělá? Přece se nemůže vymluvat na satana, že on nás pokouší. Že on nás zkouší. Však vzpomeňte na Joba. Ale Pán Bůh dovoluje zkoušky ve tvém životě, v mém životě,
Právě pro ten potenciál požehnání, který nám chce dát, které nám chce dát. Ale Bůh je věrný v těch zkouškách, protože v 1. Korintským 10.13 čteme, že nikdy nedovolí, abychom byli zkoušeni nad naši možnost. Ale vždycky s tou zkouškou přináší také východisko. Uvažovali jste někdy, že pokušení, zkoušky, které na vás dopadají, nejsou nad vaší možnost, jinak by se to nestalo? Není to úžasné zaslíbení? A úžasné vědomí, že aha, teďka čelím tomuhle pokušení, teďka čelím téhle zkoušce, ale když k tomu správně přistoupím, když se opravdu chytím Pána Ježíše Krista, když opravdu využiju každou jeho milost, každý jeho dar, tak já můžu zvítězit, já nemusím v této zkoušce prohrát. Protože kdybych v ní musel prohrát, tak na mě nikdy nepřijde, to Ježíš nedovolí. A můžeš si říct, možná procházím ale opravdu těžkou zkouškou. Já nechci zlehčovat žádnou zkoušku, kterou procházíš. Někdo má menší, někdo větší. A je to strašně subjektivní pocit. Jak to vůbec změřit, co je větší a co je menší zkouška. Ale Pán Bůh říká, já jsem věrný. Pojď do toho se mnou. A nakonec zjistíš, že to pro tebe bylo velkým požehnáním. Jak je to s člověkem, který chce budovat svaly? Mně se teda zatím moc nedaří. Posilky jsou zavřené a já jsem si nějak natáhl tady nějakou šlachu, nevím. Takže se mi teďka nedaří moc cvičit ani doma na hrazdě. Ale jak buduje kulturista svaly? Nemůžete přijít přece do posilovny. Vemte si, že byste přišli do posilovny a chtěli hned zvednout 100 kilo. Pustili byste to na sebe a vás by to zlomilo vejpůl. Tak to je přesně ten případ zkoušky, kterou Pán Bůh říká, na tebe nedopustím. Já tě nechci zlomit. Každé zvedání nějaké těžké váhy je těžké, protože ta váha je těžká, je to nějaká námaha. Není to komfortní. Může to bolet. Musí se přemoct. Ale tak proč to dělám? Proč to ten kulturista dělá? Protože ví, že bude růst. Že ten konkrétní sval bude růst. Že jeho tělo zesílí. Že příště bude moct zvednout víc. A příště zase víc. A tak cvičí. A posiluje. A zkouška je právě takováhle váha. Zkouška je něco, co má posilovat a ne ničit. A díky Bohu máme kouče pro tento duchovní workout. Tím je Pán Ježíš Kristus. A on zaslibuje, že nedopustí na nás větší váhu, než budeme moct uzvednout. Proto je tak důležité zvedat správnou váhu a zvedat taky správným způsobem, mít správnou techniku. Jinak se člověk může ublížit. A proto je ideální, když za to člověk má teda peníze, že si zaplatí vlastního trenéra. A ten přesně ukazuje, co máš zvedat, kdy to máš zvedat, jak dlouho, v jaké poloze, dohlíží na správnou techniku, na všechno. A takového duchovního trenéra ve zkouškách máme. A tak, když jsi v Kristu, když jsi spojený s tímto trenérem, skrze Ducha Svatého, tak v těch zkouškách, které právě teďka prožíváš, se nachází potenciál velkého růstu. Nachází se potenciál požehnání. Vždyť i perla vzniká jenom z toho, že se ten živočich, ve které vzniká, cítí velice nepříjemně. Protože, že jo, do té lastury prostě spadne zrnko písku a ona začne ta škeble, nevím, jak se jim říká mušle, to není tak asi škeble, obalovat to zrnko písku tou perletí, až vzniknou krásné perly. V každé těžkosti, v každé zkoušce je obrovský potenciál požehnání a růstu. Já vím, že se to lehce říká a hůř se to prožívá, ale je to tak. Já sám, i tento týden, nejen tento týden, jsem si to prožíval. A říkám, Pane Bože,
Pomoz mi tady tyhle zkoušky projít s tebou. Být s tebou, věřit ti, necítit se poraženě, protože vím, že můj Bůh je vítěz. Že nemusím tady zoufat, i když se zdají okolnosti bezvýchodné. Ty nad tím vládneš a já tě budu chválit. I v těchto zkouškách. Pomoz mi, mé víře. A tak si vezměte. Přichází Satan a chce nás pokoušet, že jo? On chce pokoušet, zkoušet, protože chce skrze toto pokušení, když se jim nesprávně postavíme, nebo když se jim vůbec nepostavíme, ten nás chce oddělit od Boha. Ano? To je jeho taktika a vlastně je to jediné, co on dokáže. Dávat do našeho života zkoušky a pokušení, aby nás zlákal nevěřit Pánu Bohu a jít za ním. A Pán Bůh, světe div se to dopouští, ale jenom v takové míře, které můžeme zvládnout. A tak přichází Satan, chce mě pokoušet Daniela Huvara. A Pán Ježíš Kristus nejdříve řekne, tak se podívejme na to, jak na tom ten Daniel je, jaké váhy už zvedl, v jaké kondici, duchovní. A když jsem ve spojení s Pánem Ježíšem Kristem, tak on řekne Satanovi, víš co, Satane, odlož tady tu těžkou váhu. To by on nezvládl. Ty můžeš, ty jsi omezený, ty můžeš jenom tady toto, protože já vím, že on to dokáže zvládnout, pokud bude opravdu se mnou. Pokud tomu přistoupí opravdu s duchovním otevřeným zrakem. A tak podle velikosti našich duchovních svalů určí povolenou váhu pokušení, aby byla vždy jistota, že můžeme zvítězit a získat z této zkoušky ono kýžené požehnání. Není to úžasné? To je prostě něco neuvěřitelného. Vemte si, jak to musí Satana frustrovat, když nás chce pokoušet, když nás chce to pokušení, chce od Boha odvést, ale zaprvé je omezen, ale tak furt si dělá naději, pořád si říká, jo, tak snad to jako špatně uchopí a vůbec se tomu nepostaví třeba a odvede ho to. Ale jako to musí frustrovat, když my se zkouška a pokušením postavíme s tímto duchovním pochopením, že to má vyšší smysl, vyšší význam pro nás, pro náš duchovní růst a díky jeho pokušením, díky jeho zkouškám budeme Bohu blíže, než bychom kdy mohli být, kdyby on nás nepokoušel. Toho musí ničit. Toho musí frustrovat. On to musí nenávidět. Skoro bych si až řekl, kdybych to chtěl říct nadsázce, tak už ta dokonce odmítá pokoušet, protože já nechci ho pokoušet, aby byl znovu díky tomu pokušení ještě blíže Bohu. Kdybych tak mohl mu dát něco, co nemůže snést. Ale to Bůh nedovolí, pokud si opravdu ve spojení s ním. Tak úžasného máme Boha. A takový úžasný smysl ty zkoušky mají. Nicméně tento benefit a tato ochrana se samozřejmě netýká toho, když my sami se vystavujeme pokušením a zkouškám, když sami jdeme hříchu naproti, když začneme ve své nějaké soběstačnosti, nějaké píše, anebo naopak v nějaké své slabosti si říkat, jo, já tady tu váhu zvednu, sice mi Bůh říká, abych to nedělal, ale já to udělám, já to zkusím. Tak v tu chvíli tě toto pokušení, tato zkouška zlomí. Protože ta není odměřena Pánem Bohem. Tam si dej zvedat svoje vlastní váhy. A to tě může poškodit. Díky Bohu, ale Pán Bůh je i lékař, takže tě může uzdravit. Jenom prostě to není bezpečné. A nemáme se vydávat na vlastní pěst. Ellen Whiteová říká, pokušení není hřích. A nenaznačuje, že bychom se Bohu znelíbili. Už jsi někdy tak říkal, ach jo, proč mám pořád toto pokušení? Proč se mi pořád toto vrací? To ještě není hřích. A neznamená to, že se z Bohu znelíbil, nebo že na tebou zlomil hůl. Pán na nás dopouští pokušení, ale vyměřuje každé pokušení a určuje ho podle naší síly odolávat a překonávat zlo. Právě v době zkoušky a pokušení jsme schopni vidět míru naší víry a důvěry v Boha a stabilitu našeho křesťanského charakteru. Pokud jsme snadno přemoženi a překonáni pokušením, měli bychom být znepokojeni, protože naše síla je malá. Takže pokušení a zkouška má ještě další benefit. Je to jakési
Jakýsi indikátor toho, jak na tom vlastně jsme? Víte, je mnoho, ale známe to, že je mnoho takových na první pohled třeba pohodě lidí, když se všechno daří. Ale v nouzi poznáš přítele. Charakter se tříbí ve zkouškách. V krizových situacích poznáte, kdo na tom jak je. A Pán Bůh vlastně ve své lásce k nám nám dovoluje procházet zkouškami, abychom my sami nežili v sebe klamu o tom, jak na tom ve skutečnosti duchovně jsme. A ve vztahu k němu. Dopouští to a říká, Danieli, ale ty si možná myslíš, že jsi na tom trošku lépe, než doopravdy jsi. Podívej tady v této zkoušce, jak se zachováš. Jaké máš myšlenky? Nemáš myšlenky na to, že to nemá silnou cenu? Že Boha opustíš? Nemáš myšlenky na to, že si zařídíš jenom po svém? Nemáš myšlenky na to, že tak rád bych si to pokušení užil a půjdu si ho užít, protože Bože, ty mi stejně nenaplňuješ moje přání, moje touhy, takže já si to musím prostě, si musím svůj život naplnit radostí sám. Sice zakázaným způsobem a udělám si to sám. To jsou zkoušky, které nám ukazují náš pravý stav. Takže to je další požehnání. Bůh se nás snaží tím povzbudit v té zkoušce, tou zkouškou samotnou, abychom co nejdříve začali posilovat. Říká, pojď, máš tady zdarma permanentku do mojí duchovní posilovny. Pojď, ty máš navíc. Vidíš, tohle tě zlomilo. Jedno kilo si nedokázal zvednout. Úplně jednoduchou zkoušku, malinkou. Ale já ti chci dát trénink, já ti chci dát prostě program, který z tebe udělá bojovníka víry. Silného muže, silnou ženu víry, kdy tě nezlomí jen tak něco. Kdy mě díky tomu poznáš tak, jako bys mě nikdy bez toho nepoznal. Půjdem tím spolu, pojď, zvu tě. Víte, třeba já často obdivuju příběh z Daniela, z knihy Daniel, když mládenci, tři mládenci jsou ochotní nechat se spálit na popel v ohnivé peci, jenom protože nejsou ochotní se poklonit modle. A tomu králi řeknou Nabukadnezarovi, králi, my se nestaráme. Víš, pokud Bůh bude chtít a zachránit nás, tak je to fajn. Ale pokud nebude chtít a nezachrání nás, tak je to taky fajn. A my si říkáme, to je víra, to je úžasné, to jsou duchovní kulturisti, to jsou mistři světa. Ale my nechápeme jednu věc, že k tomu jdou postupné kroky. K tomu, tam nebyli jediní židé, ti tři. A přesto jenom oni tři zůstali stát. Proč? Protože už, a to si často nevšímáme, ale už od první kapitoly knihy Daniel můžeme třeba číst, že se rozhodli být věrní i v malých věcech. V otázce jídelníčku. Kde mnozí ostatní, kde všichni ostatní řekli, ale však Pán Bůh ví. Však to není důležité, nebudu dělat vlny vůli maličkostem. Oni se rozhodli být věrní ve zkouškách těch malých. A Ježíš říká, kdo je v malém věrný, tak potom bude věrný i v mnohem a já ho nad tím ustanovím. A tak oni šli postupnými kručky k tomu, aby byl kulturista mistrem světa. Ne, že by se mi to líbilo, mně se to zrovna moc nelíbí, jak potom ti kulturisti vypadají, ale dejme tomu, k tomu, aby byl člověk kulturistou, vede strašně dlouhá cesta. Sebezapření. Ve všech oblastech života. A stejně tak je to i v těchto zkouškách duchovní oblasti. A proto Pán Bůh tě vyzývá dneska. Možná prožíváš nějakou menší zkoušku. Pojď, uchopíme ji spolu dobře, aby byla pro tebe požehnání. Ať můžeš růst, ať se můžeš posouvat, ať nejsi na místě. Ať můžeš být vítěz, protože já jsem taky zvítězil a nebe bude plné vítězů, kteří nezvítězili ve své vlastní síle, ale přivlastnili si moje vítězství a přidali se ke mně a bojovali se mnou, tak nebuď poražený. Chci, aby zvítězil. Však víte, jaké to je strašné, když člověk zažívá jednu porážku za druhou, jak ho to frustruje, jak ho to utlumuje, jak ho to ničí, jak má člověk potom pochybnosti sám o sobě, o svojí víře, o svojí upřímnosti vůbec. Už potom ani nemá tu životní energii, prostě se mu nechce už ani nic dělat, protože stejně jenom pokazím. Stejně neobstojím. Ježíš říká, pojď.
Zkusíme ty zkoušky uchopit jinak, protože v tom je velké požehnání. Uvažujeme o slovech útěchy, píše dál Ellen Whiteová, která byla zaznamenána pro naše poučení. Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný. Nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nejbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. Cituje 1. Korinským 10.13. A pak úžasná věta. Bůh rozdělil pokušení úměrně k síle, kterou může poskytnout a nikdy nám nedovolí, abychom byli v pokušení na naši schopnost odolat nebo vydržet. Pán tedy umí vysvobozovat zbožné ze zkoušek. 2. Petrova 2.9. Bůh rozdělil, a to je důležité, nejenom, že Bůh rozděluje tu míru těch zkoušek podle toho, jakou máš ty sílu, jakou máš ty víru, ale ještě k tomu musíš přičíst, že on ji rozděluje i podle toho, jakou víru, jakou sílu je schopen ti on k tomu dát. Takže jakoby tu těžkou váhu nezvedáš ty sám, ale za tebou stojí ještě ten tvůj trenér s opravdu namakanými svaly a zvedá to s tebou. A když ho k tomu přizveš, až si s ním jedno, tak vlastně můžeš zvednout mnohem větší váhu, než bys mohl ty sám zvednout. Proto se ti může zdát, že v životě prožíváš zkoušky, které jsou na tvoji sílu, prostě ty to nedáš. A říkáš si, jak je to možné, že v těch korinským říká Bůh, že nedopustí něco na naši možnost, když to je na můj možnost, ale co je na tvůj možnost, jenom když jsi sám. Ale když se spojíš s Pánem Ježíšem Kristem, tak to spolu zvládnete. Zkouška tě má přivést do hlubšího, do užšího vztahu s Pánem Ježíšem Kristem, aby si utíkal k němu a řekl, Pane Ježíši, ty vidíš, co teďka prožívám. Já jsem na to ani nebyl připravený. Já to sám nezvládnu. Prosím. Prosím, buď se mnou a zvedni to se mnou. Ať skrze tuhle zkoušku lépe poznám, jak jsi dobrý. To je úžasné zaslíbení. Bůh není limitován tvými limity. Ty jsi limitován svými limity, pokud na sebe spoléháš. Ale ve zkoušce utíkej k Pánu Bohu. Utíkej k Ježíši, který byl ve všem pokoušen podobně jako my. Ale zvítězil. On ví, jaké to je. On zná ty boje. On zná toto všechno. Má s tebou soucit. On není někdo, kdo by nevěděl, jak na tom jsme. Ví to moc dobře. A někdo, kdo prožíval stejné zkoušky a větší, a násobně větší než my, je tam u nebeského trůnu. Tam máme svého přímluvce, tam máme prostě svého přítele, tam máme svého advokáta, tam máme toho spojence. A on říká, Bože, já vím, jak oni na tom jsou. Já jsem to prožil na vlastní kůži, já to vím do posledního detailu. Já jsem trpěl zimu, horko, hlad, žízeň, fyzickou bolest, odmítání, osamělost. Byl jsem odvržen. Já to všechno vím. Prosím. Pojďme je z toho dostat. Pojďme jít na sílu, aby mohli zvítězit. A posílá ti svého ducha. Já znovu chci zdůraznit tu myšlenku, jak to musí satana ničit, když skrze jeho pokušení, u kterých si dělal naději, že nás oddělí od Pána Ježíše Krista, tak skrze tato jeho pokušení se k Pánu Ježíši Kristu přivineme o to blíž. To je to největší požehnání. To je to, co ho nejvíc frustruje. A já se ptám, koho chceme zarmoutit. Nechci zarmoutit radši satana? Vždycky v tom pokušení někoho zarmoutit. Jednu nebo druhou stranu. Ale záleží na tom, jak se postavíš k tomu, k té zkoušce. Buď zarmoutíš Boha, protože dovolíš satanu, aby tě odvedl od něj. A nebo strašně naštveš satana, protože se přivineš Pánu Ježíši Kristu. Sám si řekni, koho chceš vlastně tímto potěšit a koho zarmoutit. Nehledě na to, co jsme si už řekli a to požehnání, které z toho bude, když opravdu zarmoutíš to satana. A tak si říkám, i v těch těžkých situacích, které prožíváme, co kdybychom, já vím, je to těžké, ale stejně to navrhnu, co kdybychom si přestali stěžovat? Pane Bože, jak to, že jsi zase dopustil? Pane Bože, já jsem se rozhodl ti věřit. Proč zas? Co kdybychom si přestali stěžovat? Co kdybychom přestali nadávat na ty lidi, co nám otravují život? V práci, sousede,
Já nevím. Možná i někdo v rodině. Co kdybychom si přestali stěžovat na ty zkoušky každodenního života? A řekli, pane Bože, tady jsem, ty jsi to dopustil, OK. To je na základě toho, co ty píšeš, na to základě těchto zaslíbení, já si je přivlastňuji a já chci prožít požehnání, protože ty bys to jiné nedopustil. A já vím, že tady se pouštím na tenký led, protože mnozí prožívají těžké zkoušky. A já to nechci zlehčovat, protože nevím, co prožívají. Co prožíváš ty? Nerozumím tomu, protože jsem tím nikdy neprocházel. Může to být zkouška dlouhá desítky let. Může to být nějaká nemoc. Může to být nějaká nemoc tvého blízkého, která tě ovlivňuje. Může to být úmrtí v rodině. Může to být cokoliv. Může to být ztráta zaměstnání. Ohrožení bydlení. Já nevím, cokoliv to může být. Nesnažím se to zjednodušit. Nesnažím se to zlehčit. Jenom říkám, pojď do toho s Pánem Bohem. On má silnější paže než ty. On to chce s tebou zvládnout. On tě v tom nechce nechat samotného. Přiviň se k němu. A projdeš tou zkouškou a poznáš Boha tak, jako nikdy předtím. Protože když čteme knihu Job, tak víte, co Job na konci vyznává? Víš, co na konci Job vyznává? Když si projde tím vším, když ztratí všechno, kromě svého života, kdy přežíval jenom, tak říká, Bože, dříve předtím, před touto životní zkouškou, kterou jsem prošel a kterou si myslím, že snad nikdo z nás ani neprochází, tak říká, já jsem o tobě slýchával, já jsem o tobě slyšel. Ale teď po této zkoušce já tě vidím. Já tě vidím. To je úžasné požehnání zkoušky. Bůh chce, abys ho viděl. Bůh chce, aby si ho poznal tak, jako si nemohl nikdy předtím, když si tou zkouškou neprošel. Protože pro Boha je toto důležitější než náš krátkodobý komfort, o který přijdeme, nebo nějaký jednodušší život. Protože pro Boha a pro nás křesťany zvlášť není cílem přece tento život, ale ten budoucí, ten věčný. A proto Bůh s námi jedná ne v horizontu tohoto života, ale v horizontu věčnosti, abychom tam byli, abychom tam s ním mohli být a žít věčně. Jsou to těžká témata. Ujistí se, že jsi v Pánu Ježíši skrytý a že on je v tobě. Bez něho to nezvládne nikdo z nás. Nikdo není dost silný, aby zvládl jakoukoliv zkoušku bez Boha. Ježíš říká, bez mě nemůžeš nic učinit. Nic. Někdy máme takové představy o tom, že ten, kdo prochází těžkými věcmi, tak vlastně ho Bůh trestá. A může se stát, že trestá. Může se stát, že tím chce něco naučit, protože třeba žil pyšný život, tak ho poníží. Že byl strašně suverénní, tak Bůh mu dopřeje tady tuto zkoušku v jeho životě, aby se učil pokoře třeba. Může se stát. Ale my někdy vnímáme ty, kteří mají velké zkušenosti, jakože prostě se mi něco s tím, čemu jsem čelil a teďka se pomodlil a to zmizelo, tak si říkáme, to je hrdina víry a to je někdo se pomodlil a nezmizelo to, tak si říkáme, no, jaká je asi tak jeho víra. Napadlo mě to u kázání jednoho kazatele z Německa, který říkal, naše dítě mělo zemřít a já jsem se modlil o uzdravení. A Pán Bůh ho opravdu uzdravil. Ale mám někdy problém vyprávět tuto zkušenost, protože pak budu v té sobotní škole s rodiči, kteří se taky modlili o své dítě, ale Bůh ho neuzdravil a ono zemřelo. A co teď? A on řekl pro mě velice silný závěr. Bůh vyslyšel mou modlitbu, protože věděl, že moje víra není tak dost silná, abych s ním byl a zůstal a zvítězil, i kdyby nevyslyšel. On nedopustil zkoušku nad mou možnost. A ti,
kteří v tom stejném kolečku sedí a přišli o to dítě a stejně tam jsou, protože věří Pánu Bohu, navzdory tomu všem, tak ti mají větší víru než já. A Bůh to dovolil. Bůh to dovolil a věděl, že oni to projdou. To jsou hrdinové víry, ne já. To tamto jsou hrdinové víry. Pokud prožíváš opravdu těžkou zkoušku, je to proto, protože Bůh v tobě vidí hrdinu víry. Možná si to nepřeješ. Možná Boha prosíš. Ale vytrvej. Buď s ním. On ti chce dát sílu. A jednou zjistíš, proč to tak bylo. Jednou zjistíš, co by se stalo, kdyby ta zkouška nepřišla, kdyby všechno bylo jinak, kdyby Bůh možná ulehčil ty naše životy. Možná by nás to stálo i věčný život. Já nevím, nemám odpovědi na každou otázku. Ale spolu můžeme číst v Jakubovi, že v těchto zkouškách je požehnání. A že ten, kdo se osvědčí na této zemi, kdo se osvědčí, přijme vítězství a věnec vítěze na té zemi nové. Ježíš sám tady nepřišel a neměl pohodlný život. On ví, jaké to je, možná si můžeme nadávat, Pane Bože, jo, ty si tam sedíš někde v nebi, ty nevíš, jaké to je, ale to není pravda. On prošel zkouškami jako nikdo jiný. On dobře ví, jaké to je. On to moc dobře ví. A jednou dostaneme odpovědi. Chtěl bych končit několika biblickými texty. První text je v Jakubovi, v této první kapitole, ale druhý verš, my jsme ho nečetli. Jakub, první kapitola, druhý verš. Tam říká, pokládajte za velikou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných zkoušek nebo pokušení. Záleží na překladu. Obojí je správně. Považujte, co za velikou radost. Jakube, ty asi nevíš, o čem mluvíš. Ne, on ví moc dobře, o čem mluví. První křesťané prožívali zkoušky kvůli své víře, přicházeli o život, jak na běžícím pásu. On moc dobře ví. Ale on říká, pokládajte to za radost, protože víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. A vytrvalost má dokonalý výsledek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám v ničem nic nescházelo. Raduj se z té zkoušky, ve které jsi, i když to je strašně těžko. Protože výsledkem, cílem toho všeho je, abys byl dokonalý, úplný a v ničem ti nic nescházelo. To je úžasný cíl. A proč se to může stát jedině skrze zkoušky, to nevím. Jenom vím, že to tak funguje. A tak nezoufej, když se nachází dneska ve zkouškách. Nezoufej, když nevidíš východisko situací, ve kterých jsi. Bůh to východisko připravuje. Jen mu věř. Jen se k němu přimkni. On ti chce dát víc, než si dokážeš představit. Vem si Josefa. Josef, za věrnost, jde na několik roků do žaláře. Proč, Pane? Neviděl za horizont. Mohl na Pána Boha zanevřít. Co to je za zkoušku tady toto? Proč si to dopustil? Ještě kdybych ti nebyl věrný, tak OK, ale já jsem ti byl věrný a za tohle to? Vůbec neviděl, co s ním Bůh zamýšlí, že bude vládcem celého Egypta. On zůstal Bohu věrný. Raduj se z toho. Jde to těžko. Zkusme se to učit. Jde to proti naší přirozenosti. Ale zkusme do toho jít s Pánem Ježíšem. Zkusme pěstovat správný přístup ke zkouškám. 1. Petrova, 1. kapitola. Petr píše něco podobného. On říká 1. Petrova 1.6. Proto jásáte. No tak, co se nemyslíš vážně, Petře? Proto jásáte, i když jste nyní nakrátko, jeli to nutné, zarmoucení rozličnými zkouškami. No tak vy jste se s tím Jakubem snad domluvili. Jak se máme radovat? Ale on říká, vy jásáte proto, aby osvědčenost vaší víry, vzácnější než pomíjející zlato, jež je zkoušeno ohněm, byla nalezena k chvále, slávě
a cti při zjevení Ježíše Krista. Vy se radujete, protože víte, že skrze tyto zkoušky bude vaše víra tříbena, bude pročišťována jako zlato v ohni. A pak, až přijde Pán Ježíš Kristus a celá tahle zem bude hořet, tak ty nezhoříš, protože ty budeš čistý. A tam se osvědčíš. Tam víš, že se to zúročí. K tomu běžíš, k tomu směřuješ. Tam je ten cíl. A tam se ukáže, kdo procházel zkouškami, kdo si život ulehčoval. A kdo žil jen tak povrchně. To je tvůj cíl. A k tomu vede složitá, někdy trnitá cesta. Ale raduj se z toho. Protože odměna je jistá. Ten cíl je sice zatím v dáli, ale je jistý. A já věřím, že ani dneska už v dáli není, že je blízko. A nakonec známý žalm. Žalm 23. Žalm 23. Všichni známe, možná někteří známe i nazpaměť. Žalm 23. ve 4. verši. David zpívá, i kdybych šel údolím nejhlubší tmy. Králičti překládají stínu smrti. Nebudu se bát zlého, neboť ty jsi se mnou. Tvé žezlo a tvá hůl mě potěšují. A to je zhrnutí celého toho tématu. I kdybych šel zkouškou, která mě přivede až na smrt. Údolím stínu smrti. Já se nebudu bát zlého. Proč? Protože jsem dost dobrý, protože jsem dost silný, protože jsem king. On byl king, on byl král. Ne, on říká, protože ty se mnou jsi. To je moje radost. Bůh nezaslibuje život bez zkoušek. Život, kde je všechno v pohodě. Život, kde člověk se nezapotí. Život, kdy neprožije bolest. To neslibuje. A mnoho lidí je zklamáno, protože si myslí, že takový život to bude, když přijmou Ježíše Krista. On slibuje, že ve všech těch zkouškách bude s tebou. Že tě nikdy neopustí. Že uprostřed těch zkoušek ti dá úžasný pokoj. Že ti dá úžasnou radost. Že ti dá vědomí toho, že víš, kam jdeš. Že ti dá úžasnou stabilitu. Postaví tvou nohu na skálu. I když bude ten příval silný. To je jeho slib. A tak spolu s Davidem vyznáváme, i kdybychom šli, v těch zkouškách bychom museli jít nejdál, jak to jde, až ke smrti. My se toho nebudeme bát, protože ty jsi s námi, Ježíši. Kéž zkoušky, které prožíváme, se nakonec obrátí v požehnání. Kéž nikoho z nás nezlomí. Kéž v těch zkouškách poznáme Pána Ježíše Krista, tak jako bychom ho nikdy předtím nepoznali a vyznáváme s Jobem a můžeme prožít tu zkušenost, kterou Job nakonec vyznává. Dříve jsem o tobě slýchával, Pane Ježíši, ale dneska tě vidím a já ti strašně moc děkuju za tohle požehnání. Amen. Pane, ty vidíš, kde se v životech nachází každý, kdo mě teďka poslouchá a ty znáš ty jednotlivé životy, ty znáš to utrpení, které přichází, rozbité vztahy, finanční problémy, zdravotní problémy, deprese, vyčerpání, malomyslnost, různé tlaky na to, že musím něco zvládnout, obavy o budoucnost, zvlášť v této nejisté době. Pane, to všechno, ty vidíš ty všechny zkoušky a na druhé straně pokušení, lákadla světa. Žít bez tebe. Pane, my vyznáváme, že toužíme přijmout požehnání, které si nám přichystal skrze tyto situace. Já tě moc prosím za každého, kdo poslouchá, abychom dokázali společně se správně postavit těm zkouškám, ne je a priori nenávidět a stěžovat si ti, jak to, že zase něco. Ale pane, abychom měli otevřený ten duchovní zrak a viděli za obzor. A abychom spolu s tebou viděli v té zkoušce příležitost.
Vím, že to je pane někdy těžké a zvlášť se modlím za ty, kteří jsou v těch těžkých zkouškách, dlouhotrvajících, které je ničí, které je drtí. Prosím, tam, kde ostatní klesají, ty dáváš lidem, aby nabývali novou sílu. Tak prosím, posilni je a dej jim poznat tvou přítomnost. Ať mají to vědomí, že jsi s nimi, že se neopustil. Ale že je právě naopak neseš. Protože už nemají sílu. Tak se ti odezdáváme a těšíme se i na to, že až dojdeme k tomu cíli, jako vítězové, takže tam budou i zodpovězeny některé otázky, které nechápeme dneska. Proč se to stalo? Ale tam zjistíme. A až to zjistíme, tak ti budeme o to víc chválit, jak jsi dobrý. Na ten den čekáme, na ten den se těšíme, pane, říkáme spolu s Janem, vyznáváme, přijď, pane Ježíši. A připrav nás na setkání s tebou, právě i skrz oheň zkoušek každodenního života. Do tvých rukou odezdávám, pane, každého, kdo se dívá. Odezdávám naše sbory v Šumperku, v Jeseníku, i skupinku ve Starém Městě. A všechny, pane, další sbory v Čechách, na Moravě, na Slovensku. Vím, že se dívá spousta lidí. Tak prosím, doveď nás. Doveď nás do tvého království. Skrze tyto zkoušky. Amen. Já nemusím se bát, když nemám sílu.